jednu z těch starších skladeb, tohle se jmenuje Worthless Human Being. Děkujem. Ale mám za co pořád děkujem. My moc děkujem vždycky na koncertech samozřejmě za to, že chodíte na ty koncerty, chodíte na ty festiáky a že paříte, že pijete, protože ti pořadatelé to pak můžou dělat. Přesně třeba takovouhle akci, jako je dneska Metal Madness! Okay. Tak, to bude jeden z těch novějších songů, tohle se jmenuje Wake Up and Away.
Děkujeme. Velká paráda, tak. Vypadá to, že vy se rozjedete a my skončíme, to bude tak akorát. A ještě něco máme, samozřejmě. A tady toto prohodíme tady pár slov, co vlastně... Fajn, teď si dáme ještě jedno. Zase to prohodíme. Jednou novinkou. Kluci už to mají všechno nahraný, chystá se to na mě. Já se na to musím udělat trošku času a mělo by to vyjít na podzim. Oni budou strašně šťastní a budou se usmívat ještě víc, možná potom, než teďka, teď jsou na mě dneska nějací zlí. Ne, to kecám. Tohle se jmenuje Ribcage! Watch out, that's the
Save a body, I'm blessing my life. The tears and tears of father is the fight.